Naše střední škola chovu koní a jezdectví uspořádala první ročník Ladruby Race. Jednalo se o překážkový běh v délce 5,2 km s 11 nelehkými překážkami. Účastnilo se 120 závodníků z okolních škol. Na závěr bych chtěla poděkovat našim pedagogům, kteří měli na starost překážky, dále našim žákyním školy, kteří se účastnili, výborné organizace a pomoci při průběhu celého závodu, Národnímu hřebčínu za využití jejich pastvin a okolních lesů. A zejména bych chtěla poděkovat panu řediteli, který nám umožnil tuto akci uspořádat. Věřím, že se stane tradicí naší školy.